sus. Tak dneska si vyměníme volant, tady ten originální za tady ten sportovní. Jdeme na to. Máme tady na to udělaný takovejhle návoj. Tady na volantu je takový čep, z jedné strany je širší a z jedné je užší. Tak ten musíme vybouchat a pak volant půjde ven. No a když čep máme venku, tak jednoduše volant vyndáme. Tak a návoj můžeme zase zajistit tady tím kolíčkem. Dej vědět do komentářů, jak se ti nový volant v Trabantu líbí.